Já jako můžu vystřelit z toho USGčka 45, abys mě slyšel. Hele, já jsem tady na konci letové dráhy a jsem tady u nějakých těch dvou jakoby radarů, nebo co to je. Tam je hodně pomalu. Ty jsi šel od těch stanů nahoru do lesa, nebo šel zpátky po runway? Od těch stanů já jsem šel jakoby do nějakého lesa. Jsi šel nahoru do kopce do lesa, tak bys došel na bašnu, to ještě to patří k letišti, to jsou kasárna, tam je spousta kasáren a dobrý loot. Ale jinak, i kdyby vystřelil z USGčka, tak ty ho neuslyšíš, protože jsi úplně na druhé straně letiště. Aha. Ale já bych měl být, no počkej, jestli on je Kabanino, tak já bych měl být kousek od něho. Jestli půjde pořád nahoru, tak já jsem vlastně... Vidím leteckou plochu. Já jsem tady u těch prvních hangárů, co jsou. Tak ty se zvrátil zpátky teda. Jo. Tak to bude... Já vidím ty dva radary. Na tom kopci? No a jak je to u toho, u těch letových to? No, tak já jsem přímo u těch radarů. U těch radarů jsi přímo, no tak to, pravda. No vidíš to. Zpěň. Jsem za to USGčko. Já se snažím vystřílet to USGčko. A to zahodím. Jo. Přepnu do první osoby. No jak jsem říkal, jo, na levém rameni mám žlutou pásku a na hlavě mám chroští. Na zadech mám modrou tašku. A v ruce samopal. Kdo to seš ty, co běžíš? Jo, ty mě už vidíš? Ty máš tlumeč na zbrani? Ne. Na ty dlouhé? Pet flašku máš na zádech, když jsi to říkal. Jo, to seš ty. To seš ty. Před tebou. Tady. Po levý straně takhle. Tady. Čus, tady. Čus. Tak co ti dám za zbraně? Kde mám tu vestu? Jo, tady, aha. Tady máš prášky. Jo. Jsem jenom tři, no. Chceš teda nějaký ty zbraně? Nevím, co máš. Tady kase, tady tohle. 5.45 na 39, jo. Jo, můžu ti dát jeden zásobník s 30 nábojema. Jo, tak toho kase bych si dal, na to mám náboje. Na to máš dokonce náboje, ok, tak si ho vem. Já ti tady dám ještě jeden zásobník, druhej. Super. Teda nechám si to USGčko teda. Pádem, já si zase posunu ty nože. Dám si tam pětku USGčko. Potřebuješ něco na nějakou opravu? Ne. Chceš něco k jídlu? No jo, jsem doběhl na VMCčko. K jídlu ani ne. Mám žízeň, to asi napiju. Žízeň? A. No, tady ty brzkové můžeš sníst. Konzerva. Nemám ale otvírák, budeš mu zapovít nůž. To nevadí, těch mám dost. A nebo jestli chceš vodu, mám petky tři. Dám ti jednu. Chceš? Já mám petku jednu. Já mám tři, tak já ti dám ještě jednu. Tady jenom nabiju, abych si volnil místo v inventáři. Jenom 16, já musím ještě otevřít krabičku. A kde to mám? Tady.
zkusím napáskovat. Jsem našel ještě jednu krabičku. No a ještě projdu VMCčko a zaměřím na letiště. Mm-hmm. To je kousek od letiště, to VMCčko, to je hned vedle kabanina. No a co jsi říkal, že máš za zbraň? Za zbraně? Máš nějakou tu pušku? Jo. A ta je 308, jo? Jo, ta 308, ale nemám na to zásobník, no, takže. Jakoby mám pušku i se zásobníkem. Ale právě, že mám tu pušku jako připravenou na to. Pistol jsem žádný náhradní neměl, jestli chceš nějaký nůž nebo brousek, nebo nějaký ty obrousek. Brousek mám a mám 3 nože, takže. Okay. Hřít konzervu. Ty máš otvírák? Ne, nůž. Používáš nůž. Okay. Mám právě 3 nože u sebe. Taky mám sekáček a bajonet. Tady používám proti zombíkům. Já mám tu katanu a pak mám 2 vojenský nože. Katanu? Mačetu, no, to je tam katany, nejsou. Tak, já jsem taky snědl to jídlo. Okay. Papíry můžu vyhodit. Mám zásobník na SSG. Který využívá stejnou munici jako moje samopal. Jo, já ještě mám té tradicionové tablety, ještě mám dalších 5 kusů tady. No, to je dobrý. Takhle zničený. Já měl tady dole a tady nahoře a já jsem neměl místo. A já jsem na to zapomněl. Tak. Dobří mi pájku. SSG, jo, to používám já, SSG. No. SSG snipinu? Mhm. Tak já mám k ní ten? Já mám zásobník do toho. Jo? Hmm. Okay. Jsi další. Pár. Ten je opotřebovaný a má v sobě 5 kusů nábojů. A já mám skoro zničený. Jo? Tak já ti ho dám. Jo, dík. SG. Neboli šajze puška. To je německá policejní odstřelovací puška do města, víš? No. Na 100 metrů. Já to právě používám jako i za kohledem. A používáš brokovnici, chceš broky? Brokovnici mám a broky... Mám červených 10. Já jich mám 5, no to. Pak mám i to. A pak mám ještě zelený krabičku. Jo, ono to jde jenom takhle po 10, jo. Jo. Tady uvolním nějaký prostor. No já už nemám místo, už nemám kam dál. Já mám 3 prdele místa, i když to. Už mám na sobě to vybavení. Ty máš KA? Já mám KAčko. Jo. 74 a ty máš KASko, že? No, já tady mám KA 101 zásobník. 556 na 45. No. Jo, ten jsem měl, ale ten nemám. Jo? Je to k ničemu. Jo, takhle ty nemáš tu zbraň, jo. Ne, já jsem ho měl předtím a měl jsem ho zase právě, že na to, za to KA 74, protože ta A105 měla v sobě jenom 12 nábojů, s tím jsem zabil hráče a přešel jsem na tu jeho A74, protože jsem měl zásobníky. Plný, takže jsem si od něj vzal. A nevzal jsem si od něj munici, víš, proto mi docházela munice. Hmm. A od těch posledně, co jsem zabil ty dva, tak ty měly zase krabičky dvě. Akorát, že jedna se mi zničila. Tak jo, kam půjdeme? Kam popojdáme? Jdeme zkouknout v letiště. Já jsem to tak nějak prošel a... Mám
Vlastně se můžu uvolnit i od těch granátů. Můžu dát vlastně do té vesty. Nebo to, jestli chceme již nazbírat něco dalšího, ještě pro Aarona. Pohodě. Nějakou výzbroj. No, když já už tady jsme, víš. Snipu mám, něco najdu, já jsem teď na tom VMCčku. Jako já jsem plný, jako já můžu jít s tebou, ale já jsem plný, jo. A v Tatěch jsi byl? Nebyl? V jednou jsem byl. Ale co jsem prošel ty ostatní, tak nic tady vůbec není. No, ještě jsem se vyprázdnil, tyjo, mám o hodně víc staminy. Dělal to káčko, že jo. Takže, co to tady máme? Plynová maska, pepička a maskování. Jo, tam na tom jsem byl, vlastně to byl zavřený, tam jsem byl, tam nic není. Tam zavřený jsem byl, jo. Tady otevřenej. Tady v tom jsem snad nebyl. Na tvý straně nějaký loot? Jo, tady je šumka. Co to je? Taktická košile. Tam bík. Kam jdeš, pocem? Prošel ode mě, šel přímo na tebe, jo. Sakra, krvácím. Ale tady nůž, nepoškozený baronec na KAčko. Na dlouhý KAčko, no. Já mám tady jeden bojový nůž, ne. Jako opotřebovaný. A tady mám kuchyňský nůž, asi ho můžu vzít místo toho kuchyňskýho nože, jestli chceš ten kuchyňský nůž. To je... Nepoškozený, lepší než ale já ho vezmu. Říkám, já mám u sebe 4 nože a bajonet a sekáček, takže... Tady ty budovy jsou... Já to jsem prošel tady nic není. Jo, tak můžeme jít do dalšího bunkru. Mám dokonce jsem sebral člověku dálkoměr, ty vole, takže paráda. Kde ty jsi? Tady po tebou. Kam dále? Kde to zabiju, že? Paráda, zase jsme se sešli, zase mi to příště může blbnout, vole. Jídlo mám dobrý, ale jídlo mám dobrý, ale pití mi začíná jít trochu dolů. I teplo to začíná jít dolů. No, je tady trošku chladnější, no. Neměl jsi náhodou sadu na kůži, na opravu kůže? Ne. To právě, že vůbec nemám. Teď jak jsi byl? No, to právě teď nevím, jestli jsem byl ve všech nebo ne, jo. Tak já vcházím dovnitř. Ušanka skoro zničená, baseballka, nic a nic. Když je tamhle z toho, tady vzadu jsou další, že? Yes. Tý 308 z tý plušky chci střílet, až když budem hrát. Díky, to nechci plejt. Vojenská taška, opotřebovaná, 35 inventář. Určitě dobrý, kdyby jsi nic neměl. Počkej. KASO. Se 4 s 5 nábojema. A zásobníkem.
Já vezmu ty díly. A to KSO tady nechám. Mi spadl ten náboj. No, nepoškozený zásobník a lehce poškozená lehká pažba. To dobrý. Protože já myslím, že pažbu, co ty máš, tak je jakoby více poškozená. Jsem přemýšlel, že si ho obejdu ze zádu a ty s ním bojuješ. No a on se na mě otočil, nevím proč. Takže tady mám ten. Tady mám tohle a tady můžeš vyměnit tu lehkou pažbu, pokud ji máš víc poškozenou. A zásobníky máš navíc. Skoro zničená pažba. No. Skoro zničená, takže tady je poškozená, tady je lepší. A ten zásobník se 4 nábojem má nepoškozený. Já si teda doplním tady ten jeden náboj, co mě zbyl. Ať mám 30 z 30 zásobníky oba. Tak. Ráda. Tady ještě teda jeden. Bunkr se je zavřený. A to KSO nešlo vůbec to? Poznat, že tam je? Zombík na tebe běží. Na mě ne. Na mě? Ty přiběhli, protože ty jsi běžel. No ty běžel za tebou. Tak já beru samopal, začnu střílet, jo? Nebo vezmu pistoli, tady to. OK. Ničený, nepoškozená čepice, kozan. What the fuck? 3 náboje do 45. Kde seš? Tady jsou nějaký takový zombici, jo. Jo, konečně mi zmizela ta infekce, nebo ta nemoc. Gratuluji. Ale že to trvalo, ty. A další tam bík. Já zastřelím, nebo ty. Ty vole, 45, 4. A tady to je předak, ten je zavřený, jasně. Tady jsou dveře zadní. No, už mám jenom 7 nábojů v tom. Co tady je? To používáš za pistolu? Bojová bunda. 42. A já mám ten sapík na 380. 380, tak já tě dám. Na. Bunda bede. Ale tady tu bojovou bundu si můžeš vzít. Já mám polní bundu, to je vysoká izolace. Tady to má jenom střední izolaci. Ale má 42. Já vím, ale... No tam má kolik? To má 30. Já 42. Polní bunda má 42. No, ale je nepoškozená. Poškozená. Mm-hmm. Si mohl opravit. Mám už to šitíčko trošku, tak si opravím. Tak, nabito. Tak, opotřebovaná. Skoro zničený kolot, ty vole. A tady máš šitíčko. Nemám šitíčko. A izolatku. Nemá. Mně došlo šití. Já to ještě nemám, tady skoro zničený šitíčko jsem ti hodil a izolačku. Takže jednička doplněna do pistole. Potřeba... Bez lepo nepotřebu, tím já nic neopravu. Aha, ok. A to šitíčko jsi vzal, ne? Jo, to jsem si opravil teďka loty.
kidoky. To bylo do použití. Jo. Dobrý, no, takže už nemám šit. Já mám ještě jedno celý. Nepatříš tady tu čepičku? Tu mám. Nepoškozená. Tu mám. Máš. OK. Že já mám dvě lepící pásky, takže já bych ti to šitíčko mohl dát. Ale v čeho jsou ty lepící pásky? Používají se stejně jako šití. Fakt jo. No, ona tlumič, když máš petku a pásku, tak si uděláš tlumič. Jo, taky no. Aha. Používají naopravdu stejně jako všechno ostatní, no. A když právě, že nemám šitíčko, tak používám tu lepenku, že jo, i na tu polní vestu. Takhle. Něco. Tady. Zimní kukla. Já mám lyžařskou, která je lepší. Co je tady to? Boomer. A tady je zásobník na bizóna. 180. Poškozený, kam jsem hodil? Dolů. Na až 64 nábojů. A má 28 v sobě. Kokos. A tak máš tam aspoň 380, ty používáš to. No, to tak lepší než nic, no. Přemýšlím, mám ti vzít tu bundu? Na co teď já mám? Charanovi. Já ho vezmu, ne, nepoškozená, tak já mám místo. Tak pohodě, já něco nandu. A teďka stejně se chvíli zdržím na VMCčku. A už jsem se úplně vykrvil, takže já omdlívám, musím počkat, až mi přestane blikat kapka. Ty jsi zvykrvil? Jsem si tady udělal pár kamarádů. Na pokud no, zásobník DMR. To je dobrá kondice. Ne, DMR-ku máš na 308. 308. A, to je přidávaný to... teprve nedávno. Takže to asi vyberu. Takže 308 potřebuju do tý. To je hodně zácná zbraň, to je to samý jak ten LAR. Já ho vezmu ten. No, když si říkáš, že je to vzácný, tak to asi ne. Počkej, to můžu použít do toho LARa? To DMR-ko? Ne, zásobník, ale náboj, jo. Jo, takhle, aha. To je přímo tady zbraň DMR, ta bývá většinou u Helicrash. A nebo pak na Tisi. To je vlastně největší militárka, tady na Černoruci. Tady úplně až nahoře. Cerky, vyndám svůj zásobník. Pojď nahoře. Tisi. Aha. To musíš nahoru, nová Petrovka. Jo, Tisi tady. To bude na konci mapy, tyhle. Jo. Tak už mám plný zásobník do svý půjky. Hell yeah. To je nějaká militárka, jo. Obrovská. Na té mapě mi to nic neukazuje, to je taky jenom... Tak co? Jako už tam nic není, to je... Je to hodně roztahaný. A tady je další. Okay. Kasárny, stany ze zdravotnický. No, takový stanový městečko, to je většinou nejlepší loot, no. Aha. Jdeš? Jo, kam jsi šel? Já jsem dal. To od toho bunkru, jakoby, zase dál. To blíž, jakoby, k dalšímu. A jdu do dalšího. Puška. SK-56/66, skoro zničená. Ne, ty náboje. 7.62.39. A má vlastní zásobník pevný, je? Jo, dáš tam 10 nábojů. Ta poloautomat. Mám tady taktický batoh. 63 slot. A můžeš si ho vzít? Na zádu? Já mám. Bojový batoh. Máš taktický. A já mám voděta. Oh, počkej, kolik si říkáš, že mám? 63. A kde seš? No, já jsem myslel, že seš tady, ale... Já nevím, kam jsi právě běžel, ty jsi říkal, že jsi běžel tam. Karma zpátek k té zelené konzervě. Tam jsi šel. Do té budky? Tady jsi. Kašmi. 63, počkej, a já mám 63 taky, ale budě odolnej.
Ten vodě odolnej, když najdeš lopatu, tak můžeš zakopat. Jako jo, to vím, vím. To vím. To toho mám. Já si asi nechám ten vodě odolnej. No jo, ale zase svítíš na dálku s tím modrým, ty. Dobře. Multivitamíny, super. Sice jenom 3, ale... Já jich mám 6, kdo jsi si řekl. Prostě modrým batohem odhodit ho. Co říkáš, Karole? Říkám jako prevence dobrý, když začne pršet, tak si do sebe jeden loupní a... No, teď jo, no. Tady optika, kobra, na KAčko. Optika baráka tu jsem měl a taktická košile. No počkej, na KAčko. Kobra je dobrá, a to nedáš na kasko. Jo, na kasko to nedám, to je fakt. No. Ale to se nabízí. To nemá slot. A tady ta, dáš tady tu, nepoškozenou PE? PE. Ne, nemůžu dát na to kasko. No to nedá žádné. Což je jako divný. To je. No, protože no. To je krátká verze. Já to ti to tam nedá. Okay. Ale já to na svoje KAčko dám tady tu. A jaký je? No, poničený. Když chceš spravit optiku, tak potřebuješ elektrikářskou sadu. Jo, já to vím. To jsem ani zatím nenašel. Tě. Já už několikrát. No výborně, přestala blikat kapka. Stičku mám pořád prázdnou, tady ty optiky nebudem brát, kde, kam jsi zmizel? Já jsem tady na kopci. Tady. Jo, a ve mně jsi byl, jo? Jo, jo. Jsem jenom koukal na druhou stranu, víš. Tak, tady ten bunkr ještě musíme projít, že tady ten, teda bunkr. Hangar. Tam jsem na chvilku byl a pak řekl, že jsi našel batok, tak jsem na to běžel. No, ten modrý batok jsem odhodil, tady je ta puška, skoro zničená, škoda. Právě koukám, jestli náhodou tady nikdo není, víš. No, skoro zničený, bunda CCU. Ale bílá. No, kdyby ta puška nebyla... Kdyby ta puška nebyla zničená, tak ona by byla celkem i dobrá. To SK-5966. 7.62.39 já mám. A mám tu zombíka. Potřebená, úplně jste taky nemá potřebená. Kde seš? Nad tebou. Okej. Okay. Hlídám.
za tebou a můžeme na další. Hangáry. Ale u tamtoho hangáru zavřenýho je zomboň. U otevřenýho, kde jsme byli, tam je teď von zomboň. Myslím, že ho půjdu zabít potichu. No, když on si mě může všechno tam odstavit. Musíme to risknout. Mě se teď to neotáčej, pičus. Na čelovku na hlavě. A v ní nepoškozenou poutovku. Čelovka je skoro ale zničená, ty vole. Počkej, nikam nedal. Jo, on nikam nedal. On dal možná nikam do inventáře, jasně. Co to je? To byl já. Co byl ty? Ale. Proč jsem si střílel? O, zombie. Zombie k tobě běží. Další zombie k tobě běží. Myslím, že si uděláš aspoň z jedný petky to? No to jsem udělal. Nevím, že to je. Jeden zombie dole. No, to není na automat, ty hlubo. To je tak na snajpu, to vydrží pár rán. Jo, jo, já to mám na snajpře. Tobě běží zase? Ne, no, takový zboblej. No, jaký zboblej, no. A ty jsi střílel toho dál blíž ke mně, ne? Mhm. Ajaj, další zále. To je zničený 7,69. Zombie, zombíka, jo? To je častý. Já jdu do toho bunkru. Zavřený, jo? Co pak to tu máme? Maskovatná přilba. Ale bez nějakých přídavků. Aha, tak už jsem zjistil, co znamená to X-ko. Že mám zaseknutý náboj v hlavního. Jo, jo, musíš podržet R-ko, ne? Mhm. R-ko. A hlavový popruh na noktovizor. Jo, to mám už na sobě. Dává se to vedle rukavic, místo čelovky. Když pak najdeš nočko, tak si to můžeš nainstalovat. Mě to zesvětlil, takže jsem někde musel... Jo, odhodil jsem brýle, jasně. Počkej, konzerva slaniny. Jo, to je dobrá. Vojenská taška nepoškozená. A 35. Mám zpomal konzervu slaniny. Takže další vybarkovaný. Jdeme do dalšího. Ty už tam seš? Jo. Je to ty. Kapou hlídat venku, ty tam už. USG zásobník. Ty pičo, poblíž jsou tři zombíci. Radši přehodím na ten škorpík. Tady jsou boty. Boty? Vojenský? A skoro zničené lovecké boty. Ty jsou bez nože, bez prostor na nůže. Letecká přelba, to je vše. A za vpravo jsou hned zombíci.
pěkná hadka. Můžeme do budovy. To je ta hlavní budova, že? To je ta budova s těma stanama. Jo, tam můžeme jít. No, třeba se tam něco spavlo znova. Jo, jo. A mám v ruce škorpíka, protože na něm mám ten tlumič. Máš vůbec, jo, máš pistole s tlumičem. Jo, jo, mám, to jsem střílel. Dveře jsou tady, že jo. Jo. Tak vidět, jak místo se nic není. Jsou prázdný. Paret. Já jsem právě, že viděl na... že tam našel pistoli. Já jsem to procházel, jsem šel tady tudy a nic jsem nenašel. Tak jo. Tady. To teda... jdem se podívat, jestli zda něco spadlo. Dva náboje nepoškození do stopovky. A to mi vyměňuje, protože to jsou stopovky. To ne. Ta bunda, polní bunda, nepoškozená 42. Ale já už mu nesu bundu, tak ty bojovou bundu. Když počkej, ta polní bunda je nejlepší izolace. Tam má jenom střední. Tak jo, tak mu vezmu polní. Nepoškozenou jsem našel. Prývůd tady. Jen se musí zaměřit na to, že ho musíš hledat. Zabík si venku nějak šilej. Aha. Důstojník. Ničem je něco. Jsou tady útočné boty opotřebované. Nejlepší izolace u mě. Já mám útočné a poškozené. Můžeme za tím. Ještě jsem se chtěl. Ou, někdo stříš. To jsem já. No, já jsem tam chtěl co nabejít, píčo. Tam stříš. Tam přišel za mnou ten zombik. No další, budu střílet. Já slyším, ne? Můžu dovnitř? Dobrý, už můžeš. Co tady? Takže přišli za mnou. Tetra. Další tetra. Dýmovnice je k ničemu. Záchranářská bunda. Nízká izolace, píčo. Počkej. Tady je ten filtr do plynovky. Bajonet na zrovna SKčko. Poškozený a bajonet na M1, M4. To pak? No, dobrý. A poškozený DMR-kový zásobník. Tady toho bylo hodně. Takže se to všechno přespavnulo. Ha! Protichemická maska. A už mám dva filtry.
Takže když to bouchne, tak ještě jednu masku najít a jsme krytí. Turistická mapa, zadaná krevní test, laboratorský plášť. Ale to jenom na chvilinku, jo? Musíš tam hnedka vyběhnout s tou maskou. Jo, pokud nemáš oblečení, no, tak jako by to schytalo to i tělo, já vím. A mám A+. Můj skupinu. Týmovnicový granát. Odběrová sada. Dvakrát. A je tady mapa turistická. Aj vezmu jen tak pro... Tak pro ničemu. A, plynová maska. Takže máme pro tebe. Takhle tam druhým stanu. Že ti vezmu. Tady máš ty boty. Útočné boty. Černé. To jistě dlouho nepršelo. Neříkej. To se super. Nejlepší. No, to toho moc nebylo, no. To vole. Toho bylo tolik. Oba dva máme útočnou masku. Kde jsou náboje? 5.65.45, to nepoužíváme. Ale tady ty 5.45.39 používáme. Ráda. Takže já už mám doutoční pušky, tři prkada nábojů. Kam jsi šel? Jsem tady nahoře v tom koncu. Aha, jasně. Vidíš. Venku zombík, tak já ho sejmu puškou. Kou. On zašel za ten, za Range Rover. Kurva jedna. Headshot. Na věži nikdo. Oknech. Nikdo. OK. Co tady v autě? Vždycky něco bývá. A, taky náboje. Stopovky. Kurva. Vezni se. Tak ty už jsi šel k letadlu nebo někam? Ne. Já jsem pořád tady. U letadla sniperka. Pionýr. Optikou. Beru ho do letadla. Má... čtyřkovou optiku na sobě. Bez nábojů, skoro zničený. Letadle nic, takže to byl někdo před náma. To jsem byl já, letadle, tak tam předtím nic nebylo. Jo, ono prší. Perhák skoro zničený, vezmu. Záchranářská bunda skoro zničená. Infikovaný, skoro zničená vesta, poškozená taška. A zničená čepice, protože jsem v nich. No lehče, no. Dva dvacítky vyhodím se, tak tomu nic nemám. Ty 22, to je tak dobrý akorát na MK2, neboli amfibiu, že jo. Jako já sice zásobník mám náboje, ale to MK2 jsem ještě... Kdo chcelo?
A jsem před chvíli jednu vyhodil. A vlastně tak, k ničemu, to je... Kuba zombák je super. To nevím. Tak co jdeme dál k těm stanům? Že ho trefíš do hlavy, to budeš na ranu. Přijde tak jako rozbrok. Jo. Když prák zahodím. Potřebuješ ty náboje do samopalu? Já mám tady tři náboje, co jsem našel. Jestli chceš, já mám plný zásobníky. Co se nestratí? Tak u mě, tu mašinu vedle mě. Co v kontejneru, bude něco? Maska. No potřebuje nás jako ty naše. Jo, beru si druhou stranu. Na B45, skoro zničené. Na třiští by granát. Mám v prtej. Jsi našel 45? Náboje? No. Jasně. Tak já bych se... Jo, tady jsou. Já se vezmu. Opotřebovaná optika PSO 1.1. Čtyřnásobný zvětšení. Třeba 45 používám, takže... Já... 45 taky používám, do toho samopalu, do toho USGčka. Tak můžu já to USGčko. Nebo ty ho používáš na pistoli? No, na pistoli to používám, no. 45... Počkej... Už mám jenom rozbalených 15 nábojů. No, dobrý, to si ne, že to používáš. Ne, nepoužívám. Já se snažím to USGčko vystřílet, víš? Jo, takhle, aha. Ne, že bych... Zaš ty? Na chůze? Jo, jo, to jsem já. Tě hledám. Jo, tady jsi. Počkej. Tady 15 nábojů. Super, dík. A já si tady dám tu optiku. Takže mám 28 nábojů a 15 v pistoli. A teď to káčko má čtyřkovou optiku, ty pičo. Paráda. To je taková paráda. Jsem neviděl. A mám tady svítilnu, chceš jí vzít? No. Zabírá jenom 4 sloty. Tak další. Tady máme. Nic. Tam světlici, jo. Pero tady ty věže, jo. Ne. Okay, jeden dýbavnicový granát černý. Plítkové kaloty opotřebené, vysílačka, plítkovací bunda. Ale opotřebená. A tam něco bývá v té věži? Nevím právě. Je nějaký zombík. Vevnitř? Jo, vevnitř. Bojová optika na M4. Budu střílet venku, jo? A další zombík. Pět,
Další zombík. Headshot. Protože ten škorpion nemá ty zaměřovač. To by byla pak to by byla laskovina ty. Balistická přilba zničená. Kurda. Lovecké boty a pásek taktický. Máš pásek? Mám ledvinku. Okay. 380 tady. Říkám tady. Aha, takže musím vybalit. Jasně, proto jsem neměl místo. Že já jsem jí dal pistoli a ona se zase nedala do toho pultra. Kam se dá ten zásobník se? Hm, 380 kolik nábojů mám dost, jo, v krabičce je 35 nábojů. Kde seš teď? V budově poblíž toho. Poblíž toho majáku. Teď bych jo, to jsi ty. No. Já už myslím, že to je zombík. Tady byl ten kevlar. Tady v té budově. Ty jsi byl ve všech budovách? V té části v té budově? Jo. Já jsem to právě všechno pozavíral. Kam dál? Tady doprava? Můžeme. Ale nevím, co je vůbec. Mrtvá slepice. Asi zabili zombíci. Granát, výbuchní granát. Aha, to vezmu. Já můžu pak nastražit někde, až se někdo bude ohřívat. Já viděl taky pár videí. Jo, já se jdu k vám ohřát, jo, nic se nebude dít, neboj. Pak bum. Červený. Počkej, tady je ta sada. Ne, nejde se brát. Takže to je elektrikářská sada. A další konzerva slaniny. Žádla, co prdele tady ty budovce. O, počkej. Valga. Brokovnice v našem velmi režimu střelby. Valga, to je automat. Můžeš do ní najít tady zásobí na 25. Co ty na to? Fabíku, chceš jí? Ne, už mám tolik zbraní, že... No, místo ty brokovnice, co máš, ví? To dobrý. Já zatím budu se. Kam si běžel ty? Já jsem tady v těch plechových budovách. Tady. To je jak dělá kokoda. Tečka. Co to je? Šmarja, to už za půl třetí. Ještě, bojový rukavice, ližerská kukla. Já jdu na zpátek k té slepici, protože nevím, kam si šel. No, od té slepice pojď jako se blíž tady.
Tady jsou takový plechový budovy. Strachy? No, no tady po levý straně, po levý straně. Po levý, jo, plechový ty velký, jasně. No tady, tady, no. Tady. Jo, vidím tě. Je tam něco? No nevím, já jsem byl teď první. Tam jsem našel vestu. O. Tamhle, tady v tý je vesta. Tady je plynová maska. Opotřebená vesta polní. Tady je bomber. A kde jste, fešáci? Já jsem na letišti. Zásobník Bizon. Zásobník další, jo? A jak plnej? 23 nábojů. Ale my jsme... Chárone, počkej. My jsme... Vás nezastřelím, no. Jak máš tu hlídkovou věž ve prostřed toho letiště? No. Tak my jsme šli doprava těm plechovým hangárům, nebo hangárům, takový ty... No, no dobrý, já vás zkusím najít. Já ti toho Bizona přinesu, jo. A ten zásobník je? Ten zásobník. Jsi vevnitř, já se jdu za tebou. Protichemická maska nepoškozená, tak to může měnit. No. Má. Tady to máš. 23 nábojů. Jaký mi páskujeme. Kas 74U je tady. Co tam je? Kas 74U. To co mám já, co jsi mi dal. Jo. Taktická košile, ale to je skoro zničená. Ty jsou skoro zničený. Karu dál, jo. Další plechárny. Tady je bomber opotřebovaný. To je jako všecko. Všecko zničený ty nevezmu, ale ty poškozený si vezmu. Tady je scope na M4A1. 4x32. Tak co, no, hledáš nás ještě? Ještě chvilku budu. Počkej, ty tady máš toho Kase 74, ale má nepoškozenou lehkou pažbu. No teď jo, to už jsem si vzal předtím. To jsem si ale předtím vzal. A předtím byla poškozená, ne? Ne, tam byla nepoškozená. Já jsem ti dával a ta byla poškozená a dával jsem ti méně poškozenou. Jo a jo. Pokni se na toho Kase. Jo. Jak se brať? Tady vedle toho káčka. Boty do roboty. Tak. No, v těch budovách toho je haba. A zase třetí granát další. Mám pátý granát. Tyčka. Náboje. A krásně do toho našeho káčka. Bojový batoh. No ten mám, no, bojový batoh. Chceš ode mě ten granát nějaký? No, zombík. Tam batoh, v jakém je stavu? Nepoškozený. No, tak abych se ho zavřel, mám skoro zničený. Jasně. Tak, to tam takhle přehážu. Nechal si někdo z vás tu vajgu? On si ji nechal, jo. A máš do toho zásobník?
Neměl. Tady vemu teda pětkovej. A já mám No ta brokovnice vajga. Jo, vajgu, tu jsme nechali na zemi venku, jo. A nechali venku. Počkej, tak to se můžeme pro ní brát. Tak nemusíš, to je jedno, jestli máte automaty, tak to je zbytečný. No, a tu brokovnici Já jsem slag. To jsem byl já. Já tu brokovnici používám jenom fakt jako... Tak. Taková ta poslední ozdobka, no. Ty jestli máš u sebe brokovnici, tak právě, že můžeš mít brokovnici s lepším, že? Ale kde já jsem jí odhodil, ty voda někde tady nezačal. Další zásobník vajíga. Tady se najít pětkový, osmičkový a pětadvacítkový zásobníky. Jo, tady je ta vajíga. Já ji vezmu do ruky. A někdo si ji pak může mít, protože to je automatická vajíga, že? Brkovnice. Ty jsi čekám potom? Já jsem tady u ty vysoké budovy. Jaká budova? No, když půjdeš ty plechový, tak tady jsou vysoké budovy. Jo, ta vysoká budova jedna. Taktický batoh, ale skoro zničený, tyjo, zase. Jdeš vevnitř někde, jo? Na horním patře? Jo, to tady jsou schody nahoru. Kde je to bylo? Taktický batoh, skoro zničený. Ty vole, konečně. Tak. USG 45. Já tady mám 3 zásoby. Já mám u sebe, teď jsem ti mohl dát. Já tady mám 3 zásobníky do toho. Počkej, tak tady ta je poškozená, tak z ní jenom sundej tohle. Tady máš? Dám co do u sebe. Jo. A počkej, já už si nějak nemám kam dát. Dobrý. No, protože ty na ní dáš jenom tlumič a máš jenom opotřebovanou bajgu, která je dobrá. Ako, na zombíky. Já bych jí, takže jí mám zatím nic já u sebe, jo? Cash. Jo, tak jí nech u sebe, no. Já mám právě do toho 3 zásobníky, ne, říkám, ty to snad nenajdu, ne, ale to je také 45, no, to je. Nějaký rukavice, a taktická rukavice, díky, hodí se mi. Co jsem měl, tak byly poškozený. Tady na těch ochozech občas tak něco bývá. Ale to je vždycky riskantní. Nic. Na spodním něco je. V spodnějším ochozu něco je. Pojď mi. Další výbušný granát. Bezvadný. Tebe ještě někdo sejme, ty. Mám kolik blbým granátů, co? Jo, už krázem schodiště. Jdeš kde? Já taky teď scházím schodiště, já jsem byl úplně na střeše. Jo. Kde máme našeho? Vypa se. Já jsem tady někde. Tady někde? Jestli ti máme jít naproti k té věži, tak řekni. Já nevím, kde to... Věž stojí někde na velkým parkovišti. Zničená, boty... Přišel oproti, tady nic dalšího není. Před náma je ten další bunkr. Něco, nic. A tak běžíme k té velké věži. Asi jo. To je stále tady kousek od nás. Ta díra. Tak my jdeme k té věži. Jo. A zpátek, jo? Tu počkáme vevnitř nebo venku. Venku. Tady nikdo není, takže... Zombík za tebou, zombík.
sráčere. Budeš mít zase něco poškozenýho, že? Wow. Kdyby si s ty věci mohl opravovat. Víš, protože do té brokovnice, kterou mám pro teď, on má zásobníky a když si ty zásobníky naplníš, tak máš hned. Zombíci venku. Pičo, to je vystřelil hned. Postřílíš ty? To střelil já. Brokovnice. Ty jste dobrý sebevrazy, ty vole, na letišti bez tlumiče. Že jo, taky si říkám, to tady vystřelí z brokovnice, ty jo. Ne, že tady přeláká ostatní zombíky, ale ještě hráče, ty. Zombíci žádný. Bylo hodně daleko, slyšet. No. Pro mě je to hodně daleko. A kde jsi vůbec? Jsem na druhé straně. No, on byl poškozený zásobníky pro vás do té vajdy a... No, taky jsem tady našel vajgu. Takže USGčko s tím tlumičem spíš. Brokovnice jsem si udělal do záda. No, to bylo lepší. Tak vy jste u toho, vy jste u ATC, jo? Jo, u ty věže tady, jo. No, rádiová věž. No, no, u ty rádiový věž, no. Řízení. To je jo, řídící věž, no, já jsem se tady tenhle vzpomenul. No teď. No, čekáme až přijde. Já stejně doběhnu, on dám věci a... budu spát. Já ti taky musím dát oblečení, že? Zase další zombík? To je vevnitř ten zombík. Já mám pro tebe vestu, bundu. Já vestu mám, já mám tohle proti průpichu, víš? Polní vestu? Ne, já mám proti průpichu, já polní vesty nenosím, ty vole, to nemá žádnou ochranu. Nosím kvůli inventáře. Jo, tak jako... A ty máš polní vestu? Jseš na PvPčku, jako já nepotřebuji inventář, já potřebuji ochranu. Ty nepotřebuješ, jo? Ne, děkuju, jako bundu, uvidíme. Fabiku, ne? V jakém stavu máš polní vestu? Já nemám polní vestu, mám taktickou vestu. Nepoškozenou. Ono, všechny ty vesty jsou tady bez toho, bez ochrany skoro. Jenom ta plátovka, no. Tak čekáme na tebe. A jo, za chvilku jsem tam, tady pozbírám loot kolem letadla akorát. Jo, ty jsi v letadle, jo. Jo. A je další kasko nepoškozený. Jo, už tě vidím. No taky nepoškozený, dobrý. Napravo u letadla? Jo, já už ho vidím, já už ho můžu zastřelit, hele. To bys nestihl. Co bych nestihl? Věc jsem. Co to je toho policejní? To moc nevidím, ty. Ale prdele. Přílet. Ty pičo. To jsem měl z prdele kliku, ty vole, teď jsem se tam odběh. Dobrý, to je tam vzadu, no. Tak teď jsem se tam vyběhl, no. A taky jsem se dal každoletí sem, když jsem to věděl, jak to sem letí. Kde?
hledej. Vidíš, já vidím tam, tamhle beží. Tamhle beží, tamhle beží. A headshot. To bys nedal. Chceš aspoň tu polní bundu? Kajel, nebo jsi černá něco aspoň? Našel? Polní bunda, hnědá. Tady ta. Tak, tak to mám tu samou na sobě, dík. Taky no. Napěš kocenou? Ano. Chci nějakou plné šity. No? To je teda boty, tak, no. Tak si ho vem. Někam nacupu. Takže polní vestu nechce, tu jsem vzal navíc, bundu jsem vzal navíc. Tak já jsem říkal, že si něco najdu, ať jsi zde taháš. Tak tady máš tu cajgu. To já ji nechcu, já jenom pro vás tady zásobník, jo. Jo. Tak já si to vezmu, no. Jsi nemocný, jo? Chceš léky? Jasný, máš něco? Mám, tady. R2 zdal, nebo to chytnete taky. Jasně, jasně. Jo, on má tady tu policajskou. No jasný, ale nepočko zde novou právě. Vlastně, druhá nejlepší na serveru. BKčko 133, to jsem měl, no. Ale s tou se mi zabíjelo hodně špatně. Máš na ní, na tom BKčku máš optiku. Dávím. Mini optika, optika bez zvláštní avantážního nasvětlení s zaměřeným křížkem. Jo, to je na 5 nábojů, jo. Aha. Jo, jo. A hlavně to automat, nemusíš přebíjet. A jo, to je ta výhoda na tom. To je ta výhoda, kvůli který jsem ti vzal. Ale. Jo, tam nejde, že tady ta optika z toho, jo. Z tady tý? Ne, no, ale tu optiku můžeš dát na nějakou pistoli. Můžeš dát to mám. Jakoukoliv ruskou optiku zase. To je ruská zbraň, ta vejda, víš. Aha. Takže Kobra, takový. Tak, já poběhnu kousek dál tady, zalezu. Takže tu mini optiku nechceš? To se vezmi, já ji mám na pistoli, optiku. Já taky. Nebo... Já taky. Kdyby, že ty jsi měl bez baterky. Tady na tu mini optiku. Takže, jestli... Máš baterku? Mám baterku. Já ji vyndám z rádia, protože rádio nepotřebuji. No, tak co teď? Jsme na letišti, vyrubtili jsme se docela, jsme narvaný. No. Už jenom by nás někdo sejmul konečně, ty vole. Já se ještě přihlásím. Tak už to... Chlapci, já musím chrápat, já dám, čekám. Jasný, zase. Jasný. No, ještě to můžeme proběhnout tam na druhou stranu, tam jsou ty stany. Když půjdeš těm stanům a do těch stanů do toho kopce. Tak co? Já si vezmu na sebe. Tu bundu nepoškozenou. Tak jo, chlapci, díky za hru a dneska večer, když tak přijdu zas na skram. Jasný. My bychom se tam taky měli zase přihlásit, zase jít něco dělat do hýzla. Jsme sem plánovali jít na chvilku, ty a... Jasný. Dobře, kluci, dobrou. Jo, dobrou noc, čau čau. Čau čau. Kde seš, Milane? Jsem na místě a předávám si... Aha, ale... já myslím, že běží za mnou celou dobu. Ne, to běží někdo jiný, zaběh jo. Když s tebou někdo běží, tak to je někdo jiný. To je zombie, kvůli. No ty žiješ proto se zombikem, ty vole. Špilej.
Jo. Tak počkej, tady ten zombie v tom... žlutým. Tak to já zastřelím, jo? Mimo tady... koukneme, co měl na sobě. Nic. Protichemický oblek. Já bych, že nic s ní neměl. A ty jsi šel do té budovy? Já jsem tady. Tady jsem na slanici, tady. Jo. Součást, protichemická kukla. Kdyby to na nás spadlo, tak aspoň. Teď už to nespadne, spadlo tamhle. A zásobník do SGK. Nasíranej na 9.19. Čemu to je? Na SGK 5. Kde se naloutíme, ty vole? Další protichemická maska. Ne, nepoškozená. Střílim, jo? Polní vesta nepoškozená. Další tady. Já mám samý opotřebovaný. Další zombík střílí. Já si možná vezmu, ne? Co? Tak je tady v kontejneru. Jo, což tady? Jo. Máme tady jednu tu opotřebovanou. Takhle, tady mám další věci. Turistickou mapu si říkal, že k ničemu. To je k ničemu, to, tam se tam absolutně nevyznáš. Tam, je, tam jsou zakreslené jenom velké města. A vesnice tam jsou taky jenom tečky a pár čárek, jakože nějaká silnice. Jako. Jasně, jasně. Pikovaný s helmou, ty jsi šel do hasičárny, že? No, jsem vyšel z hasičárny, tam nic není. Já jsem tady zase na té hlavní třídě. Pojď dovnitř, metku. No. To tady je, kusený bajonet na KAčky. Dobře. No. Byl v tom autě, no. Jo. Další potřeba do masky. Jseš na hlavní třídě, jako na té cestě, jo, zase. No to bylo, to bylo. No. Co dál? No, tam jsou ty stany. Vepředu. Ty lehá idiot. Tady po pravý straně máme zase další ty hangáry, že? Mám ho sejmout? Kdo chceš? Dáme ho. Bychom mohl sejmout i pistolkou. Ale spůjky jste nahal, to tady není. Se mi nechce věřit, že jsme takovou dobu tady, ještě nikdo tady není. Tě. Já jsem vždycky potkal ve vesnici lidi, no. Tady nikdy. Na letišti máš velký loot. A tady nechceš ten hangár? Ty hangáry nechceš? Nebo je obcházíme? To je obcházíme. A tam to tak jako moc není. A když si vezmeš, co už všecko máme. Může tam být káčko z nějakým vyvolením. Tam může být 74, že jo? Nebo ta 100...
To už mám a... Tady občas něco bývá. Bojové kalhoty opotřebené. A bojová plynová maska. Já mám tolik zbraní u sebe, že normálně staminu mám úplně na minimum. Já už jsem, jak jsem odhodil jednu tu vestu, odhodil nějaké věci, tak už jsem měl něco lepší na tom. Já taky přemýšlím, že bych odhodil třeba ten sapík na 380. Já přemýšlím, že bychom ti našli tu 74 taky, aby si měl. Takže to je lepší než to. Než ten dobrý. Čas. Jestli nestačí jedna, dvě rány, jsi mrtvej, takže je to úplně jedno, co máš. Ti do těch hangárů vůbec nechce, jo? tak tam to fakt moc není, no, to je takový hodně minimum. Tak jako většinou tam je nějaký oblečení, že jo, který už na sebe máme. No právě, no. Občas je nějaká zbraň jednou, jeden ze tří klitů má zbraň. Ale tady ty stany jsou právě lepší. Máš náboje, zásobníky, optiky. Tak přejdu na pistoli. Já mám mačet. Ale mačet, začíná se stmívat. No právě. Já mám kukrino. A já ji budu muset trošku opravit. Brouskem. Nedělá to hluk? Nedělá to hluk. Ok, kukry už je jenom opotřebovaná, bezvadný. Musí smysl. Tady jsem toho prvního stanu. Toho zombik. Zkusím obejít. Schovat za stan. Protože ten má zrovna vestu, ten se blbě zabíjí, takže třeba by se otočil, aby ho podřízl za zadu. Tady je víc, sakra. No, tady to. On tě viděl. On je na tebe. On má tu platovku, no. A helmu hlavně. To už je mrtvej. Já jsem do hlavy, takže ta plátovka by měla být v pohodě. Jsem přelákal hrašího zombika. Ne, je zničená. No jasně, protože si ho postřelil. A helma skoro zničená. Jsem střelil na hlavu. Zabil si toho dalšího? Jo, to si dalšího zabil. Já mám 5 nábojů v komoře. Teda. Oni vlastně taky zničená. Co to tady máš? Presku? Zásobník Vajga. A to už nemám kam dál. Máš dva, to ti stačí. Jeden v tom a jeden... Jeden na přebití, to ti stačí vždycky. Pistolový tlumič. Ten bear. Skoro zničený, ty vole. A zásobník SGKP. Já jsem si to musel vyměnit, já jsem měl skoro zničený. Ten stan je prošlý. Další optika na KAčko. No ty jsi tady v tom stanu, dobře. Nějaká zbraň? Vichr. 9.39. Optika, baráka skoro zničená, stopovky 7.62. Tanková přilba.
Jsi zabil? Jo. Mám tady plátovku, skoro, ale skoro zničená. Skoro zničený granát. Dívej. Ty, to je nějaká AB. Krabička stopovek 7,62,39. Teď je to Arcela 7,60,39. Takže místo těch třech nábojí vezmeme celou krabičku. Když je skoro zničená, tak stejně s ním můžeš opravit s tou. Ivačko. O, dva náboje poškozený, ale do našich samopalů brát náboje, co? Lehká pažba na puškulár. Ty jsi měl puškulár? Ani nevím, co jsem měl. Lara, měl jsi u sebe? Nebo máš? Jo. Máš ho u sebe, jo? Mám, jo. A pažba je v jakém stavu? Poškozené. A já mám ho potřebovanou, tak já ti vezmu. Tam to hambí, víš? Náboj 45. No, nepotřeba. Granát plynovej. Ups. Plynovej granát no, číslo 2. To je 45. No, ale já nemám kam dát. Jak to možná? A teď ten stát má jenom jeden foto, okay. Aha, co to tady máme? Ruční vysílačku. Já tady mám boty do džungle, vysoká izolace, nepoškozené. Co máš? Další konzerva slaniny. Už třetí mám u sebe. Naráže tím snad na něco? Hele, čau. Jsi ty? Vestanu. Vestanu jsme oba vlastně. No. Balistická vesta poškozená. No, tady máš ty boty. A ty boty do džungle já nepotřebuji, protože tam není ten inventář. Ale tu balistickou vestu tím můžeme tu? Jak není inventář? No. Na botách nemáš. Boty z džungle nemají inventář na nůž. Ta balistická besta, tu ti můžeme dát na to, na... Tu ti můžeme opravit. Já mám... Balistickou? Já mám taktickou vestu. A to, ta nemá v sobě ty ochranné prvky proti střelbě. To ne, ale má velký slot. Poblíž nějaký zombík. Jo, slyším. Zábleskový granát. Taky jsem koukal. To je 45, bych to třeba někam dát. Jo, tady. Jo, tady vedle mě je ten zombík. Jo. Čeká se v něj postavit. Píčo, on se obrací. No, já jdu zezadu. Já jsem mušel zezadu a on se na to obrátil. V tom směru. Teď jde zezadu u tebe, no. Ještě mrtvej. Je mrtvej. Ty čo tady těch stanu ještě? Já jdu sem doleva. Ty
Hlídková bunda. Helma, bojová helma. Třištivý granát, co našel. Už mám čtyři. Také boty skoro zničené a... SG5Kčko. Yes. 15 bojová pis... Pičko. Nic. Myslím, nik z toho vydám. Mám si ho sem, tady je 19, no, ale... Jediný, co je vězgečka, ten krátkej zásobník. Tady 19 mám kolik tady? No, tak vyprázdníme tady ten zásobník, protože ten samopal už nebudeme používat. $7.62.39 náboje, to používáš ty nebo ne? 7 kolik? $7.62.39 Nepoužívám, jenom je mám navíc. Jo. Sebe. Ale mám plno, mám jednu krabičku plnou plus... Plus 20 nábojů volně. Tak já jdu doleva za tebou. Já jsem tady v tom kontejneru. A ty dva blbce si už... Nevím, který. Vítkova... Ty jsi prošel všechny stany, jo? Já jsem prošel všechny stany tam dál. Taktická košile. Je to je jeden bunkr, ok. Je, to je ta hlídkovací věž, tam bývá samopal. A zombík. Dneska tu jsou bojový kalhoty poškozený. Jsi na ty hlídkový věži, jo? Jo. Jo, takže já... Okolo mě tady běhají zombíci. Já jdu k tobě. Jak byl si okolo běhají zombíci. Jo, a ty seš tam hře, už tě vidím. Mm-hmm. Jo, zombík je dole, jo, jo. Já zkusím... A ne jeden. Já zkusím si mu. Víc jich je tam dole mě. Jo, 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 dva. Tři. Co? No, ať tě nezabiju, ať tě nezabiju. Dobrý. Chceš pomoct? No, já dobrý. Ještě tady ten sráč, takhle je to. Pistoli totiž došli náboj. 9.19. Dvatenáctky, tak mi je do toho. No, mám skoro zničený zásobník u ty pistole, ale byla to jediná pořádná pistole. No, nic moc, no. Jak říkáš? Já čekal jsem větší jako loot. No ještě můžeme vlevo od toho. Okolo heliportu. A už jsme tady docela hodně dlouho a se bojím, aby jsem zase něco nespadlo. Už ne naš, na nás. Tě. A kam půjdem? Macharan říkal nahoru do kopce. Že někam sem. Počkej, já se musím vydat na mapu.
Já vím, že tam něco je, ale ty přesně nevím. Jo, já mám pro tebe vlastně tu lehkou pažbu na Lara. V lepším stavu, než jsi měl. Ty tady házím na zem, jo? Hmm. What? Oh. Kde se střílí? Tak to bude tam, kam jsme... Myslím, že to nic nechtěli jít. Mě rovnou na rovinu. Jo, počkej na to Lara. To je... To je tím lepším stavu máš tu zbraň, tím líp se s ní střílí. Já tady mám potřebovanou slaninku. Tu s ním. Tak. Protože on říkal, že když půjdeme to, tak... Tady toho je pak jako víc, no. Tak, konzerva slaniny. Chceš taky kousek? Chceš nechat půlku slaniny? No, dobrý, dobrý. Tím jako nemám. Já ještě ještě mám dvě další konzervy. Tak asi jednu vezmu. Chceš konzervy, no, tak tady. Já jsem si snědl. Koupneme se, co máme poškozený. A boty jsou poškozené. To hned využijeme tu sadu od něj. A opravu kůže. Asi když se mě snažím říct, tak mě chytou za nohy. Koukneme nepoškozený. A potřebovaný taktický opasek. A potřebovaný... Ten, tohle ne, nepoškozený, opotřebovaný, takže dobrý. Co zbraně, opotřebované. A tlumič už je zničený. Tak no, za to bachla. Takže už na půjčce nemám tlumič. Dobrý vědět. Chceš na tom jak? Vybavením. To se tady opravdu právě věci. Já slyším, no, to se ptám, jestli nepotřebuje štítíčko nebo to. Mám no, další dva náboje do 5.45.39. Máš ještě v samopalu nějaký volný zásobník nějaký? Jsi tady zapomněl. To náboj do toho. To požívám do té pušky. 5.45.39. No tak si ho. No to nepotřebuju. Já tady mám 7 krabiček. Ok. Takže tady můžu odstřelovat jak chci. Ty máš sniperku na 5. 39-45. Jo, vlastně já jsem ti dal zásobník. Jo, to je to SSG 82, to je ta policejní. Jo, a to je doma najít lepší optiku a jsi na tom pohodě. Já mám loveckou optiku, která je skoro zničená. Potřeba jsem optickou. Do toho optika nejde, to už má stabilní optiku. Ta nejde vyměnit. Oho, ukaž mi, půjč mi. Jak vypadá. Já tu je vždycky na policejní stanici, z toho brokovnici, co jsem měl. Tady ta. No. Tak co, kam jdeme teda? Ale já bych to asi vypnul. To, no jasně, to můžeme vypnout, ale někde jinde mimo. Chceš tohleto vypnout a přijít zase na skam na zpátek, nebo chceš no, už jít zpátky? No, podívat se na skam. A někde u silnice v lese bychom mohli zůstat. Mohli jsme. Kde tě mám? Tady. Tady. Co tak hezky jsem takhle do křovíčka a je to... Ne, vlastně. Tak, konec.